Toto měl být zimní test českého soběstačného domu. Mysleli jsme, že vám ukážeme mrznoucí redaktory, kteří se v potemnělém domě snaží zažehnout jiskřičku v peletovém kotli, aby se alespoň trochu ohřáli. Jenže my máme takto. Za slunečného zimního dne totiž máme mnohem lepší podmínky pro výrobu elektřiny z fotovoltaiky než za horkého léta. Nejen, že sluneční paprsky dopadají na panely pod lepším úhlem, ale navíc nízké teploty zvyšují účinnost fotovoltaiky. Stačí tedy, aby na chvíli vysvětlo slunce a ráze máme z takto velké elektrárny elektřiny dostatek. Tak co tu budeme dělat? Zkusili jsme tedy běžným způsobem používat dostupné spotřebiče v domě, abychom viděli, jak se s nimi zvládne energetický systém domu vypořádat. Začali jsme tím, že jsme si upekli večeři. Trouba je zde elektrická, takže veškerá energie na pečení kuřete musela nejprve ve formě slunečního záření dopadnout na střechu domu. Tedy skoro všechna. V průběhu večera jsme totiž zjistili, že se spustil kotel a s pečením nám pomáhá i elektřina ze Stirlingova motoru. Po večeři nás čekalo mytí nádobí v myčce a energeticky nenáročné tlachání. Elektřina na první kafe k snídani a opečení chleba v toustovači šla sice ještě z baterie, ale poté slunce vystoupalo nad obzor a zamrazivého rána se naplno opřelo do panelů. Tím se fotovoltaika dostala na vysoký výkon a nám nastalo období energetické hojnosti. Pustili jsme se do praní použitého povlečení, nabili jsme a vyzkoušeli místní elektrokolo. A i když se k tomu přidali další kafe z rychlovarné konvice nebo mytí nádobí, fotovoltaika zvládla s přehledem pokrývat naši spotřebu, nabíjet baterie a po nich i akumulační nádrž. Je to tím, že místní fotovoltaická elektrárna je co by hlavní zdroj energie pro ostrovní dům opravdu výkonná. Jak přesně místní elektrárna funguje? A co všechno obnáší zimní provoz českého soběstačného domu? Prosím tě, ale vytápění je tady řešený vlastně jinak, tady se netopí elektřinou z fotovoltaiky. V létě ano, v létě se tady ten dům temperuje, aby večer nestudila podlaha a kromě toho v létě jsou obrovské přebytky elektřiny, tak i v létě se temperuje fotovoltaikou a teoreticky, kdyby opravdu bylo azuro od rána do večera, tak i v zimě se může topit elektřinou. Fotovoltaika primárně nabíjí baterie a pohání spotřebu v domě. Pokud jsou tyto dvě věci pokryté, to znamená, baterie má 95% a zároveň veškerá spotřeba je uspokojená, tak posílá přebytečnou elektřinu do akumulační nádrže. Pokud by se akumulační nádrž takto natopila nad 60 stupňů, tak paletový kotel vůbec nemusí spínat. Ale pokud paletový kotel shledá, že teplota v akumulační nádrži poklesla po 60 stupňů a ta akumulační nádrž nemá dostatečný příkon z fotovoltaiky, tak sepne kotel a začne natápět tu akumulační nádrž, čímž začne být více teplé vody jak pro vytápění, tak pro sprchu nebo do dřezu nebo do umyvadla. Na peletovém kotli je ještě taková krabice, říká se i Stirlingův motor. Ten přesně jak funguje a k čemu tady slouží? Stirlingův motor je poměrně staré zařízení na výrobu elektřiny z tepla. To znamená, že ten motor si bere teplo z toho kotle, to myslím, že to je po 15 minutách toho, co běží kotel, tak sepne i Stirlingův motor a výkonem několika stovek watů, viděli jsme tady zhruba 700, začne pomáhat té baterii a pak se otváří, jako kdyby fotovoltaika vyráběla vlastně 700 watů navíc. A takže i večer, když už dávno byla tma a přitápil nám kotel do akumulační nádrže, tak zároveň proudilo 700 W do baterií v tu chvíli a pomáhalo nám tady pokrýt spotřebu domu. Takže veškerá akumulace jde primárně do baterií. Pokud jsou nabité baterie, tak to jde do akumulační nádrže. Veškerá akumulace elektřiny do baterií. Pokud je elektřině přebytek, tak se natápí akumulační nádrž na teplo a teplou vodu. A pokud je tepla anebo teplé vody nedostatek, respektive poklesne teplota po 60 stupňů a baterky to nestíhají, nebo respektive fotovoltaika to nezvládá dotopit, tak sepne paletový kotel. Dobře, a pokud máme akumulační nádrž natopenou? Tak se nedá nic dělat, ta elektřina se prostě maří na střeše v teplo, stejně jako kdyby tam žádné panely nebyly. Pokud se řekne baterie, což je vlastně primární akumulace té elektřiny zde, tak hodně lidí napadne účinnost těch baterií. Dobře, teď baterie fungují nějak a jak to bude za 2 roky, jak to s nima bude za 5 let a nebudou za 10 let třeba úplně k ničemu, že ta jejich kapacita poklesne?
Samozřejmě stát se to může, ale je tady použitá taková technologie baterií, respektive taková chemie, která má tu životnost obvykle velmi dlouho, pokud se provozují v nějakém komfortním pásmu. Ty baterie jsou provozovány v rozsahu nějakých 30 až 95% vybití a nabití a je to proto, aby vydržely co nejdéle. To znamená, že u těchto baterií, pokud jsou provozovány takto, ještě navíc jsou umístěny stacionárně a v místnosti, kde se teplota pohybuje od 15 do 30 stupňů, tak je to pro ně, jsou tam bez otřesů, stacionárně v plus minus konstantní teplotě nad nulou, nejsou tam vysoké teploty, takže je to pro ně velmi dobrý režim, kde zvládnou fungovat velmi dlouho a velmi pohodlně. Jsou tu tři střídače, včetně toho nouzového. Tyto jednotlivé střídače umí využít energii z té baterie samozřejmě i pod stanovenou dolní mez, pokud by bylo opravdu potřeba, ale to už není pro ty baterie tak komfortní a nemělo by se to běžně stávat. My tady třeba, co jsme viděli, tak jsme si zkusili nějaký běžný provoz toho domu. Zapnuli jsme troubu, používali jsme rychlovarnou konvici, myčku, pračku, toustovač, ale jako nebyl to žádný jako na standardní provoz, prostě jsme si normálně udělali jídlo a nezvyšovali jsme uměle tu spotřebu. Jak ten slabší střídač, tak ty baterie to v kombinaci s hezkým dnem stihly úplně v pohodě utáhnout. My jsme si to užívali poměrně jako luxusní zimní den. Nicméně může nastat třeba i týden v zimě, kdy tady můžou být mlhy, je pod mrakem, to sluníčko skutečně nezasvítí. Jak se ten dům bude chovat i za takových okolností? Bude ta fotovoltaika vyrábět nebo budeme muset jít na ten Stirlingův motor? Na průběh takové situace jsme se zeptali Pavla Podruha, majitele českého soběstačného domu. Tak během první zimy na českém soběstačném domě se energetická krize stala vlastně jenom jednou. A to, když přijela parta 10 lidí z Prahy a úplně asi nepřesně si přečetli manuál. A opravdu mi přišlo, že od rána do večera vařili, zrovna ve dnech, kdy to opravdu bylo hodně zataženo. To znamená, dokázali ten dům dostat pod 30% nabití baterie a v ten moment se dům přepíná do takzvaného nouzového režimu, ale opravdu se to za celou zimu stalo jenom jednou, spíš víceméně jako nedopatřením nebo nějakou nedomyšleností, než že by se to dělalo pravidelně. Ale jinak ta elektrárna na této střeše je tak obrovská, že i při zimním zataženém dní, když je úplně prostě nízká oblačnost, tak ta fotovoltaika dává několik set wattů, což už stačí pro ten základní provoz toho domu. Tak tuto základní spotřebu je tady ta elektrárna schopná pokrýt prakticky kdykoliv a to si myslím, pokud já vím, tak se ještě nestalo, že by pro tyhle potřeby tady elektřina nebyla. A v případě, že se ten dům vybije pod 30%, tak se přepíná do nějakého nouzového režimu, ten teda bude vypadat jak a proč, je vlastně na 30% nastavený. Vracíme se zpátky k tématu životnosti těch baterií. Tak pokud by to pokleslo po 30%, tak se spotřeba domů přepne na nejmenší střídač, který tady je, který má velmi malou vlastní spotřebu, zároveň nemá tak vysoký výkon jako ty zbylé dva a jak už se zmiňoval, to stačí na pokrytí toho, aby ten dům základně fungoval, ale pak se už neuvaříte. Se zimou souvisí sníh. Sníh se drží často i na střeše a každý si dokáže představit, že když panel zapadá sněhem, tak asi nevyrábí elektřinu nebo alespoň ne tolik. Jak se to má se sněhem na této elektrárně? Sníh nesouvisí ani tak s touto konkrétní elektrárnou, jako s fotovoltaikou obecně, to znamená, že kdokoliv má na baráku fotovoltaiku, tak řeší vlastně to samé, pokud se sněhu týče. Panely mají tu vlastnost, že pokud samozřejmě zapadají úplně komplet všechny, tak nevyrábí nic nebo jen velmi málo, pokud by na ní byla tenká vrstvička sněhu. Pokud je na ní opravdu čepice, kterou světlo neprojde nebo jen tak málo, že to těm panelům nestačí pro výrobu elektřiny, tak ta elektrárna skutečně nevyrábí nic. Protože fotovoltaika v tomto domě hlavní zdroj elektřiny, tak se to řeší tak, že ráno, pokud je zapadaná střecha, tak se omete aspoň spodní řada panelů, to znamená, že ta elektrárna začne vyrábět aspoň trochu elektřiny. No, aspoň trochu, no, v té řadě je nějakých, nevím kolik, 10 panelů třeba a to už není až tak malý výkon, to už při plném osvícení může dát třeba pár kilowatt. Takže to už jako na to, aby tady fungovaly základní spotřebiče třeba i bez vaření nebo pár kilowatt třeba i s vařením, tak už ta spodní řada stačí. Zároveň výroba fotovoltaiky začne postupně prohřívat, protože ten proud protéká nejen z těch panelů, které jsou zrovna osvícené, ale protéká i těmi panely, které jsou zakryté a ty panely se začnou nepatrně ohřívat. A pak za dobrého počasí ten, jakoby začne ten sníh z nich pomalu odtávat a eventuálně sjede.
Nezapomeňte se podívat také na naše jarní video, ve kterém jsme představili stavební, architektonické a energetické řešení domu.